Dámy a pánové, nasaďte klobouky a vítejte u show, která je tak žhavá, že tady i supy padají z nebe tím horkem. Já jsem Matt a tohle je Matt Barbecue. A dneska si, vážení přátelé, uděláme texaský žebírka. To jsou tyhle ty části těla, máte je taky. Poctivý, klasický, vepřový žebra. Tak, jak to mají rádi v Texasu, dole ještě, kde jsou ty poctivý a pravý kovbojové a kovbojky. Texaský žebra se dělají tak, že máme vždycky marinádu suchou a mokrou. Tu suchou, to je klasický grilovací koření, který budeme sypat na to maso. A nebudeme ho ale kupovat, vyrobíme si ho. Ukážu vám, jak je to úplně jednoduchý, je to pár ingrediencí, pohodička. Tak jo, jdeme na to, ukážem si, jak na to koření. Dívej se na mě, já se dívám na tebe a teď se budeme dívat na to, jak dělám to koření. Takže paprika je to nejdůležitější, co tam potřebujeme. Tady to má ten super obal, který když zavřete, tak vám to vydrží ještě 500 let. Tak, sypeme hezky do mísy. Pepř černý, čím ho přirovnat? Prostě když si chcete pšíknout, tak ho odevřete prudce. Když si pšíknout nechcete, odevřete ho jako člověk. Bohužel to nejde jako člověk, tak to musí odevřít jako Rambo. S pepřem to nepřeháníme, neděláme pálivou verzi, chceme jenom takový klasický grilovací koření, takže jenom trošku. Cukr chceme kvůli tomu, aby nám to začalo trošku karamelizovat, aby to udělalo tu kurčičku, aby to křupalo a bylo to perfektní. A když do toho kousnete, to slyšel i soused. Tak zase to nepřeháníme, neděláme buchtu, neděláme lívance, jo? Děláme grilovací koření. A šoupnu tam trošku té soli z mlýnku, to znamená, že si můžeme popovídat o něčem závažným. Takže co vás trápí, klidně napište do komentářů. A pokud máte čas, tak můžete dát like nebo follow na mém Instagramu. A já ještě budu solit chvíli. Když to máme zasolený, tak si to rozmícháme, normálně do toho hrábnu rukou, jo? Nebojím se toho. Tak, máme hotovo. Super. No a v další fázi si, přátelé, přineseme ty žebra a uděláme jim krásně, pekelně, dobře. Naše super grilovací koření, které jsme si připravili, si teďka dáme na žebírka. Musíme je tam pořádně ho vetřít, protože ty žebra potřebují opravdu, aby byly pořádně tím ubalený. Musí prostě změnit barvu. Chápete to? Jako já, když jsem byl ve škole a vyvolali mě z matiky, tak to jsem taky měnil barvu. Můžete do toho koření samozřejmě, pokud to máte rádi, přidat ještě drcený kmín, drcený česnek a tak dále. Já to mám rád, ale takhle jenom čistě. A nyní přichází alobal. Kdo se bojí mimozemštěnů, dá si ho na hlavu, udělá si čepičku, ale my uděláme čepičku tady tomu masu, protože potřebujeme, aby se udělalo rychlejš a aby se hezky topilo ve vlastní šťávě. Pokud máte zkušenosti z balící služby nebo České pošty, tak samozřejmě máte výhodu. Já tuto zkušenost nemám, takže to bude chvilku trvat. Takže přátelé, když máme tohleto poštovní psaníčko připravený, můžeme ho odeslat. A to na grill. Náš grill si roztopíme na 100 stupňů. A uděláme si půl na půl. Uhlí budeme mít jenom na jedné straně, na druhé ne, tam budeme mít to maso. No a asi tak na 3 hodinky se s masem teďka rozloučíme a podíváme se na něj právě za 3 hodky, kdybychom ho měli vybalit a dávat do té mokré marinády, což je barbecue omáčka. Tak jo, měj se tady krásně a nezlob. Kovbojové a kovbojky, máme tady 4 hodinky, co uplynuly a můžeme se podívat na ty krásný žebra. Teďka je budeme namáčet do té mokré marinády, takže připravte se na to, budeme to dělat rukama. Je to tam horký, takže nevybalte to jako blázni, vyvalilo by se na vás pára a spálili byste se. Jako dárek rozebereme, už to krásně voní. Škoda, že samozřejmě ten záznam nepřenáší vůně. Použijeme jakoukoliv barbecue omáčku, můžete si vyrobit svoji. Je to na vás, já používám normálně koupenou. A pomažeme pořádně to maso celý. Jak to čvachtá. Je to jako když dáváte nový lak na auto. Musíte ho dát všude, jinak to budete mít orezlý a policajti vám dají pokutu. Tak. A budeme vracet na grill a postupujeme furt stejně. Grillujeme na nižší teploty, pěkně barbecue, 80 stupňů. Dáme tak hodinku, hodinku a půl, můžete dát i 2. Ale abychom to zase úplně nevysušili a potom už to samozřejmě budeme jíst. Grill zavíráme a loučíme se s tím masem zase tak na hodinku, hodinku a půl. Měj se krásně, nezlob tady a uvidíme se za chvíli. No a my se taky uvidíme za chvíli.
Takže dámy a pánové, máme to za sebou dlouhých 6 hodin grilování žebírek a teď přichází ta chvíle, kterou mám nejradši. Budem to jíst. A na prkínko s tím. Přichází velká chvíle. Spusťte chorály! Jsou tady. Tak rozkrojíme to na půl. Krásně vidíte, že se nám to udělalo. Je to šťavnatý, není to vysušený. Perfektní, takhle to chceme mít, jo. Každopádně vždycky si kupujte žebra, které jsou takhle krásně masitý a není to jenom ten odřezek, který koupíte v krámu za velký peníze a je to jenom kost, to je špatně. Tak. Takhle si to otočíme, aby jsme viděli, kde jsou kosti a budeme to porcovat vlastně po kosti, jo, takže vždycky takhle si ukrojíme kus. Krásně se nám udělala kurka, to je ten cukr a barbecue omáčka nám skaramelizovala a to je ten stav, který chceme mít, to je to perfektní, co chceme jíst. Za tohle vám nikdo hlavu neurazí, ani učitelka matematiky. Takhle perfektně vypadají žebra, které jsou šťavnatý, udělaný po texaském stylu s barbecue omáčkou a předtím v suchý marinádě, kterou jsme si vyrobili z vlastního grilovacího koření. Ale protože tady nejsem sám, jsem na chatě u mýho kamaráda, u mý kamarádky Helči a Honzy, tak pozvu Honzu, aby ochutnal se mnou. Honzo, jdeme na to. Spálíme si huby možná. Nevadí, zdravím. Hele, tak jdeme na to. Jdeme na to, ochutnáme. Já se vám tady tu, se mi líbí. Já se vám tady ten krajíček, já mám rád ty kraje. Tady masičko. Vidíš, že to vypadá, ne? To je prostě. Nádhera prostě. Jako myslím, že Indiana Jones se honil právě za tímhle celou dobu. Já musím hned, protože to nevydržím. Jdeme na to. No, protože se to sype, že jo, to je. No. To je revoluce chutí. Šťavnatý. Prostě pohádka. Úplně super. Dopřeju tu každému. Kdo si tady s kým dá tu práci správnou? Já myslím, že to nikoho neurazí, ne? Ne, určitě ne. A pěkně to od kosti je to. No. Myslím, že si k tomu nastrouháme křeníček. Ano. Dáme hoštici a je to jízda. Kraso jízda. Tak jo, přátelé, já si myslím, že se můžeme rozloučit, protože my to jdeme sežrat. Ale každopádně, pokud mě chcete sledovat, sledujte mě i na Instagramu, protože tam dávám aktuální žhavý novinky z průběhu. Tady jsou se teď začal krájet celou chalupu, takže možná slyšíte cirkulárku, ale to nevadí. No a každopádně, pokud chcete recept tady na ty žebra v písemné formě, tak se podívejte na můj Facebook. No a pokud se vám video líbilo, tak budu strašně rád, když dáte odběr a dáte si tam ten zvoneček, aby vám přišlo upozornění, že už zase něco grilluju, že už zase něco dobrého bude na grilu. Mějte se krásně a čau. Ahoj. Je to bomba. Spokojenost. Když ty řekl konec, ne? Jo, jo.